Dobrý den, jmenuji se Karel Šandara a vítám vás u další videoprohlídky. Nyní se nacházíme kousek od Lipenského jezera v Černé v Pošumaví. Mám pro vás do prodeje připravený exkluzivní rodinný dům s naprosto úžasnou zahradou. Pojďme se na něj společně podívat. Prohlídku bych zahájil v tomhle krásném obývacím pokoji, kterého součástí je i tato prostorná, designově zajímavá kuchyně. No a hlavní dominantou celého pokoje je tento krb. V případě, že se vám nemovitost líbila, neváhejte mě kontaktovat pro další informace a osobní prohlídku. A v případě, že se vám líbí styl, kterým prezentuji nemovitosti, neváhejte mě kontaktovat také. Mějte se hezky.